Ty jsi si zalbil, že si vezi tam u další videa a tentokrát je to ze Starboundu a jelikož tahle série už nebyla strašně dlouhá, to natáčelo strašně dlouho, tak už jsem všechno pozapomínal. Takže kdybych něco nevěděl a byl úplně jak blbej, tak se nedivte. A už ani nevím, co jsme dělali. Ale řekl jsem si, že bychom si mohli postavit domeček, protože už se nechci zase portovat na další, no, portovat. Letět na další planetu. Tenhle ten blue vypadá hodně hezky. What the fuck? Co to je? What? OK. Nebudu se tím radši zabývat. A poletím dolů. Mohli bychom si udělat drill. Koukneme se na to suroviny. Asi sice ne, ale že bychom si udělali drill, to by bylo super. By bylo super, ale my nemáme ani žádný krumpáč, no tak to asi nepůjde, že jo, ale... nástroje... Jasně, tečka, tady budeme. Nástroje. Nebo spíš tohle jsou nástroje. A... Dolu. Takhle. My máme jaký? Iron. Silver. Počkej, silver, kde je silver? Tady. Což znamená... Silver se dělá z copper. Diamond se dělá z platinum. Platinum se dělá z gold. Gold se dělá ze silveru. Jo. Asi zkusím dělat gold, pokud máme gold. Výborně, jaký máme to, co je tohle, fakt nevím. Co na to potřebujeme dál? Tak. Už to bude. Jo, ok. takže platinum. A platinum se dělá s... Potřebujeme platinum, samozřejmě. A to asi nemáme, co? Silver. Platinum! 7, ne! A z čeho se dělá platinum? Co se s tím? Fakt nevím. To se asi těží, že jo? To je nějaká slitina. No ok, máme gold pickaxe a můžeme asi jít dolů. Ukaž, jak rychle kope. No, jakože tohle je hlína samozřejmě, takže to je celkem rychlý. Samozřejmě hlína se těží nejrychlejš. Ale co je tohle? Hej, nech to. Nech toho. Dělej to. Jo, to je ono. Ježiš, já jsem nebyl. Pojď, vykopej to. Jo, těží to rychle hodně. A to jsem tady nechtěl dělat. Tak. Výborně, a už dám nějaký meč. Taky tady takhle. Takhle se nebere, takhle to je. Chtěl bych se vás zeptat, jestli vůbec chcete pokračovat v sérii Starboundu, anebo už jen ukončit. Protože samozřejmě ještě to můžu dotočit a porazit všechny bossy a teda a teda. Zjistit o tom víc informací a natočit tak nějak všechno. Teď jsem tu před chvilkou byl, abych zjistil, na jaký jsem planetě, ani jdu tu nebyl, teď jich tu asi 10. Ježiši, přeskákaj. Jmen. Trošku si slumím zvuky v sluchátkách, protože se sám neslyším. A chtěl bych se vás zeptat, jestli vůbec chcete pokračovat, protože... jako nemusím, pokud by vás to nebavilo, ale... vím, že bylo od té doby, co jsem točil naposled Starovou, strašně moc odběratelů, takže jako nevím. Jestli byste chtěli nebo ne. To netuším. A tady zvěžíme tohle. Pojď. Hop, hop, hop. Takže to fakt nemůžu vidět, no. Tohle se kope samozřejmě pomalu. To už není hlína. Bohužel. Ale jako ta hlína se kope rychle. V pohodě. Snad. Snad OK. Tak.
magnitudy, hodně malá gravitace. Přitom jsem myslel, že to je nějaká velká planeta docela. Tak, že bych chtěl vědět, jestli to chcete natáčet. A pokud jo, tak to samozřejmě budu natáčet dál. A to se musíte bát. Jen teďka zase o prázdninách v létě zase nebudu asi moc videí. Jakož nebudu mít na natáčení čas. Nebo měl bych na to čas, to jo, ale nebudu moc natáčet prostě. Prostě tak. Tak. Chci natěžit tady tuto, protože to je právě jako hezká hlína. Nechci tam mít jenom tu žlutou. Tak. Že mi napište samozřejmě, takže mi prosím vás napište do komentářů, jestli chcete to natáčet, nechcete, jak se vám to líbí. Popřípadě, když byste chtěli, tak napište, co mám dělat v příštích dílech, jestli porážet bosse, nebo cokoliv jiného těžit, já nevím. A to bude tak nějak všechno, co bych chtěl si říct ke Starmoundu. Samozřejmě zase jako v jiných videích řeknu, nebo jsem říkal v Assassinovi, že mám nový fan Facebook, takže tam občas dávám něco. A to bude tak všechno, co bych vám chtěl s ním říct. Tu, teď nevím, jestli jsem nějakým jiným videem děkoval za 100 odběratelů. A radši poděkuju i tak. Takže to já moc děkuju. A ještě něco jsem chtěl říct. Možná bude za 100 000 odběratelů soutěž o nějaký hry. Nebudou to nějaký pecka hry, ale nebudu úplně zahození. Nebo oni to jsou dobrý hry, ale nejsou to jako nějaký drahý hry. Nebo jakoby velký hry, jako, nebo bych to řekl. Jako, není to nějaký Assassin, nebo tak jo. Tak. To tráva je taky hezká, jako. Neutočíte na mě, ne? Ok. Takže já bych šel někde tady, kde máme ten spawn na té lodi. Tak jsem bych šel, tady to je hluboký. Tam můžeme mít nějakou když tak místnost, ale tady bych šel sem. A kousek to ještě zkusíme, to je rovný. Pak už bychom konečně udělali dům. Vždycky to utěžíme. Ať to máme tý. Jinak přemýšlím o tom, že bych tohle mohl rozpártnout na dvě epizody, aby to bylo víc videí. Že bude třeba kratší a prostě to ukončím a udělám jakoby znova video, budu to natáčet prostě okamžitě potom, ale aby bylo víc videí, měl aspoň pár přetočených a jenom je pak vydal. Což bych řekl, že není špatný nápad, asi to tak udělám, takže buď za 2 minuty, anebo potom asi ještě asi chvilku, teď jsme dodělali tohle. Každopádně bych řekl, že tady už to je dobrý. A můžeme se vrhnout do nějaký té stavby. Takže já nevím, co bychom to mohli udělat, ale předpokládám, že to uděláme se dřeva, teda tohle je, to je strašný fakt. Nepotřebujeme. Nevím, či to je, jestli jsem to něco udělal, nebo já nevím. Takže jsou to plenky. Tady zkusíme jednu vrstvu. Bum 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 bum. Skytě dokosíme. Ať už seš pryč. Jaž, ale těž. No, to je dobrý. A uděláme asi prostě takhle. Ještě strašně tlustý. Děláme asi jedno kostičkový. Boko, že jo, asi myslím.
Ale, ok, tak to může být. Třeba tady dolů. To jsem nechtěl. Se rozbuř. Tak. Teďka tady samozřejmě vyplníme. A nám dojdou? Nedojdou, ještě ne. Ještě nám nedošli. Ale už nám dojdou. Takže si musím pro nějaký stromy, ok. To snad nebude nějaký extrémní problém. No. Nebyl by si tím tak jistý, ale... Dejme tomu, že to nebude žádný problém. Aspoň tomu dejme. No. Tak, jumpneme a půjdeme najít stromy. Prostě to si vezmu tady zbraň. Protože nikdy nevíte. Ou. Tak. Pojď. Už tam jsme. Hlo, strome. Strome. Kde seš, strome? Ale nebylo tohle uhlí? Je uhlí, že jo? Jasný, to potřebujeme. Je dobrý. Se potřebujeme někam dostat, aby na vypálení samozřejmě. Tebe jsem, kámo, zapomněl, že jsi útočnej. Jsem myslel, že neútočíš. Jsi měl jako oznámit, jako že útočíš. A strom, super. Okej. Takže tohle je taková... Hej, ty budeš určitě útočnej, co? Jasné. No jasné. Hej, kámo. Brně. Tak, že tohle je takový připravený díl na ten další díl, kde už budeme rozhodně stavit dům, nebo už ho stavíme teďka, ale tam ho snad už nějak jako začneme trošku líp. A ještě by to chtělo jako nějaký další strom, co? Není tu nějaký, jich tu nějak málo. No, další potvory. Jau. Málo těch bandáží. Super. Hej, co je? Jasně. Tak jo. Pane bože, proč se mi zapíná Explorer, který ani nemám na počítači? What the fuck? Nebo mám ho, ale on nejde jenom instalovat, to je na hovno. Nechci být prostý. Vytěžíš se? Co to furt pípá? Něco pípá. Mlad. Tak jes? Jak se jí? Se nedá sníst. Já umřu. A co to pípá? Tak počkej, ještě rychle, ježíme strom. Se bojím. Pomoc. Jo, mám málo masa. A rychle natěžit, než umřem. Tak rychle na loď. Rychle pec tady je. Maso. Smelt. Co je? Kde se to peče? Tady. Jo, tady je kůk, aha. Tak dělej. Něž to, že se nedají s sírovým maso. Jako kdybych měl hledat, tak asi s ním sírový maso. Oh, konečně. Fu.
fuj, to bylo strašně, jak to pípalo. Není to mor, no jasně, já ti dám. Ještě klidně. Stačí ti to? Doufám. Já doufám, že ano. Tak. Každopádně já tohle ten tu epizodu ukončím. Příštím díle si vycraftíme co dál, sice to je hodně kratunká vysorka, ale chci, abych jich měl víc. Takže věřím, že se vám tento díl líbil, pokud ano, nezapomeňte dát like. Pokud nemáte odběr, tak rozhodně dejte odběr. A napište do komentářů, jestli chcete tuhle série, aby pokračovala dál. A nebo ne. Takže já se budu těšit u dalšího videa. Takže čau.